přátelé, zdraví Silva Jašková a jako každou středu, tak i dnes jsem si pro vás připravila několik tipů a budeme se bavit o tom, jak prát zatuchlé prádlo. Možná vám to něco připomene, když uslyšíte, že jste právě vytáhli čerstvě vyprané prádlo z pračky a už teď cítíte, že něco není úplně v pořádku. A možná jste čekali, že čisté prádlo bude vonět svěže, příjemně a vonavě a místo toho čpí jenom ten zatuchlý odér. A pak sami určitě víte, že je nejspíš něco špatně a existuje rovnou několik důvodů, proč tomu tak je. A o tom všem bude dnešní video. Nejdříve si povíme tedy, proč se tak děje, proč prádlo zatuchne v pračce. Potom vám vysvětlím několik způsobů, nebo ukážu několik způsobů, jak tomu předcházet. No a třetí praktická část toho videa, to budou takové ty konkrétní tipy, jak se zbavit zatuchlého prádla, které jste právě vyprali a není to tak, jak by mělo být. Tak, jdeme na první bod. Proč tedy nám to prádlo v pračce zatuchlo? Těch důvodů může být několik a možná to chviličku potrvá, než odhalíte ten správný důvod, než najdete toho viníka. Za prvé, může to být tím, že necháváte zavřenou pračku. Jednoduchá rada, prádlo vytáhněte hned po vyprání a nechte pračku otevřenou, aby mohla i zevnitř vyschnout, aby tam nebylo vlhké prostředí, které potom spěje k tomu, že se tam můžou právě tvořit plísně. A druhým důvodem, proč prádlo zatuchne, je, že perete na nízké teploty. Já vím, že je to ekologičtější, že výrobci pracích prostředků slibují, že zvládne jejich prostředek vyprat na nízkou teplotu a výrobci oblečení zase doporučují nízkou teplotu. Ale co si budeme povídat, ta nízká teplota může být právě tím důvodem, proč se to prádlo správně nevypralo, proč zapáchá. Když perete na úplně tu nízkou teplotu, tak prací prostředky se hůř rozpouští a také se hůř z pračky vyplachují a můžou se tak snadněji v pračce usazovat a právě ty usazeniny, když se uvolňují, způsobují i zápach a to ten odér zatuchlosti. Třetí důvod, proč tomu tak může být, je přeplněná pračka. Pozor, opravdu nepřeplňujte buben pračky, vždycky nechte prádlu možnost, aby se mohlo při praní volně pohybovat. Platí pravidlo téhle svislé dlaně, čili zkuste v bubnu, pokud máte přední plnění. Jestli se vám takhle vejde na stojato ruka, pak ta pračka není přeplněná. Když je prádla v pračce moc, ten prací prostředek se nedostane tam, kam má, správně, rovnoměrně na všecko oblečení a opět dochází k tomu, že prádlo není správně vyprané a zapáchá. Čtvrtým důvodem, proč může prádlo být zatuchlé, je to, že perete pouze v pracích gelech. Já vím, že to možná neradi slyšíte a že je moderní praní v pracích gelech, že si získávají obrovskou popularitu a oblibu, ale samozřejmě prostě ta konzistence toho pracího gelu, který je takový polotuhý nebo pologelovitý, vede k tomu, že se zanášejí úzká místa v pračce, nedokážou se správně vyplavit a potom se stane to, že po praní v gelech to prádlo opravdu zase zapáchá. Čili doporučuji alespoň občas prokombinovat se sypkým pracím prostředkem anebo potom čistit pračku a o tom si povíme za chviličku. Pátým důvodem, proč to prádlo může zatuchnout v pračce, je vodní kámen. Možná si řeknete, že to nemá logiku, jaký vliv má vodní kámen, tak opravdu věřte, že i vodní kámen může být zodpovědným za nevábně vonící prádlo. Protože samozřejmě ten vodní kámen se vlastně vytváří postupně během času a chviličku trvá, ale stane se to každému z nás, protože ta voda má jakousi tvrdost a vodní kámen se začne usazovat
v pračce a usazuje se i na topném tělese, na topné spirále a ta potom neumí nahřát tu pračku tak dobře, jak by měla a de facto perete ve studené vodě a prádlo opět není vypráno. A další věc, taková ta nejčastější, která vás hned napadne, když cítíte třeba při žehlení zatuchlost, tak to je špatné sušení. Ano, i špatné sušení může být důvodem, proč prádlo zapáchá. A doporučuji vždycky vyndávat pračku nebo prádlo z pračky hned po vyprání, buď ho dát do sušičky nebo na sušák nebo ven na šňůru, prostě nenechávejte ho v té pračce ležet dlouho. Občas se to každému stane a čím dřív si vzpomenete, tak je to moc fajn. Já mám třeba doma takovou zajímavou vychytávku, že moje pračka vždycky hlásí, že doprala a pořád to opakuje dokola, až mě opravdu přinutí vyjít do té koupelny a to prádlo vyndat z pračky. Takže opravdu platí to, že prádlo je potřeba sušit hned a rychle. Nenechávejte ho schnout pomalu, v létě to problém není, v zimě samozřejmě se hůř suší, tam se to právě může stávat a na to je dobré řešení sušička. A sedmý důvod, proč se to může stát, že prádlo zatuchne, je, když vlastně vyloučíte všechny předchozí, tak opravdu může být chyba i v pračce a může se stát, že nějaká součástka nefunguje, může to být něco komplikovaného, proto je třeba občas zapotřebí zavolat i opraváře, který například vymění čerpadlo, protože už nedokáže vypustit tu špinavou pračku z vody úplně celou a vždycky tam něco zůstane a prádlo potom zapáchá. A s tím už si opravdu my ženy neporadíme, na to potřebujeme specialisty, odborníky, takže i tohle je řešením a zavolejte opraváře. Jak předcházet tomu zápachu? Samozřejmě už to maličko vyplývá z těch předchozích 7 bodů, ale obecně řečeno, nejjednodušším způsobem, jak si poradit s tím zatuchlým prádlem, je vůbec ho nenechat zatuchnout. Existuje pár snadných činností, které se naučíte dělat a díky tomu, že je dodržujete, vlastně zamezíte tomu, aby se stala tahle nešikovná věc. První taková záležitost je, naučte se pravidelně čistit pračku. Já doporučuji speciální prostředek, čistič pračky z Eurony, je vážně bezvadný a konkrétně já to dělám tak, že vždycky, když se mění roční období, jaro, léto, podzim, zima, to si zapamatujeme všichni, tak vyčistím pračku, jednoduše nasypu čistič dovnitř, do prázdné pračky, zapnu a nechám projet celým pracím cyklem na 90 stupňů. Pračka, která není čištěná, je totiž zanesená nečistotami, vodním kamenem, podporuje růst plísní a bakterií a tohle všechno vyvolává právě i ten nepříjemný zápach. A další taková věc, kdy si průběžně můžete pročistit pračku, je třeba to, že občas vyperete materiál, který to snese, na vyšší teplotu, ručníky nebo povlečení nebo utěrky. Nebojte se zapnout 90 dlouhý prací cyklus a vy průběžně samozřejmě budete mít krásně vypráno a pračka vám poděkuje, protože bude pročištěna. Druhá taková věc, která může ovlivnit ten zápach, je samozřejmě správné dávkování pracího prostředku. Pokud máte pocit, že se vám vypere líp, když přeháníte s dávkováním, tak to tak není. Zkrátka, ten prací prostředek se stejně v té vodní lázni nerozpustí, vyplavíte ho pryč a naopak nerozpouští se ani ta špína, ta nečistota zůstává na prádle a prádlo potom zapáchá. Takže dávkujte správně, vždycky mrkněte, co doporučuje výrobce na konkrétní vaši vodu, velikost pračky, množství toho prádla a podobně. Třetí taková praktická věc, už jsem o tom mluvila na začátku, je pračku větrejte. Po praní je opravdu pračka ještě vlhká, teplá, jsou to optimální podmínky pro ty plísně a bakterie, takže ji nechejte vyvětrat, otevřete víko, pokud máte vrchem plněné, nebo zepředu otevřete i šuplíček, přihrádku na prací prostředky a tím vlastně ještě podpoříte to, aby ta pračka hezky se prosušila. Třetí část.
jak se zbavit vzniklého zápachu. Když se rozhodnete googlit, tak najdete spoustu takových těch babských rad, že zatuchlost nejlépe odstraní ocet, kypřicí prášek, soda a podobně. Ale pozor na to. A nevím, jestli máte zkušenost s tím, jak voní prádlo vyprané v octu. Ten odér toho octu nechcete na sobě mít celý den. A já věřím, že existují mnohem lepší varianty, voňavější a přitom i samozřejmě stejně ekologické. Ocet je i docela agresivní a dokáže narušit strukturu plastu v pračce nebo toho nerez bubnu. A vy časem zjistíte, že sice pračka praná, kde se přidává ocet, tak není zatuchlá, není tam zatuchlé prádlo, ale neslouží tak, jak by měla. To samé kuchyňské prostředky, kypřicí prášek, soda, jsou to takové babské rady, ale určitě nebudete sypat do každého praní sodu nebo kypřicí prášek, ať nemáte prádlo zatuchlé. Je mnohem lepší se o tu pračku starat průběžně a nenechat to prádlo zatuchnout. A jak jsem říkala, můžete použít speciálku, a to je čistič pračky. Jak předcházet tomu zatuchnutí, tak já mám dva super oblíbené výrobky a do praní prádla přidávám speciální namáčecí prostředek z Eurony, jmenuje se BioStain. On si skvěle poradí nejenom se skvrnami biologického původu, ale dokáže odstranit právě všelijaké ty zápachy, ať už tělové, ale právě i tu zatuchlinu. Možná vám to něco říká, že když si přinesete, nakoupíte si z druhé ruky, nebo si koupíte někde něco v bazárku, nebo vám někdo pošle něco po dětech, tak to opravdu nevoní, je to taková ta zvláštní vůně. A s tím si krásně právě ten BioStain poradí a vy vytáhnete z pračky už nádherně vonavé prádlo. A druhý výrobek, který já miluju a právě na věci vytažené po x letech z půdy a podobně, chcete rychle se zbavit toho zápachu, toho té zatuchlosti, tak já vám doporučuji jeden z nejúžasnějších výrobků z Eurony a to je multifunkční agent. Agenta jednoduše zaktivujete vroucí vodou, napustíte třeba vanu, necháte tam to prádlo odležet v agentovi nebo do kbelíku nebo do lavorku a potom běžně vyperete, jak jste zvyklí. Uvidíte, že po zápachu, po zatuchlině nebude ani památky. Ode mě dnes vše a příští týden už se těším s dalším tématem z oblasti, jak prát. A samozřejmě vždycky jsem velmi ráda za vaši zpětnou vazbu, takže se mě ozvěte, napište komentář, napište mi mailíka, pokud chcete vzorečky, neváhejte a ozvěte se, velmi ráda vám pošlu, ať si něco z Eurony vyzkoušíte. Přeji vám krásný den. Ahoj!